Rajská rally je široko daleko známý pojem a těší se velké účasti posádek motorových vozidel a velkému zájmu velkých i malých diváků. V Píšti si pořadatelé společně s motoklubem Skravař připravili další ročník této oblíbené a vyhledávané jízdy. Letos tady náš motoklub, automotoklub Kravaře, s podporou obce Píšť pořádáme už 17. ročník veteránské rally, kde samozřejmě už dneska máme více než 100 vozidel různých značek a jde o to se dobře pobavit a hlavně ukázat svoje naleštěné miláčky, že jsou ještě i po těch téměř některé i 100 letech plně funkční a pojízdné. Některé modely byly vskutku unikátní. Majitelé si své miláčky náležitě opečovávají a to tedy bylo znát. Samotná trasa byla předem zajištěna a vedla obcemi Hlučínska i obcí u našich polských sousedů. Trasu jsme letos koncipovali trošku odlišným způsobem, než vždycky tomu bylo. A vlastně start a cíl je zde v Píšti. Stanoviště číslo 1 je v Polsku, Křižanovice. Stanoviště číslo 2 je Darkovičky. Pak se lidi přesunují do Bohuslavic, poté do Zábřehu. Pak zámek Kravaře, další stanoviště Chlebičov, koupaliště, další bude potom Bolatice, Chuchelna, Běla a zpátky se vracejí do Píště. Na trase čekalo na účastníky několik stanovišť, kde byly připraveny rozličné úkoly, ale i drobné pohoštění. Trasa má zhruba 80 km. Jde o to, aby se každý účastník tohoto závodu na to stanoviště dostavil, kde bude plnit různé úkoly, ať už to jsou úkoly vědomostní, nebo jsou to úkoly o zručnosti. Důležité je, že poznají tady naše Slezsko a alias Pražskou tady specifickou oblast, kterou my všichni tady dobře známe. Nikdy my tady na Pražské nezapomínáme, aby lidi, aby tady neodjeli s prázdnými žaludky, takže je tady bohaté občerstvení, jak u nás na našem centrálním zázemí, tak na téměř každém stanovišti jsou nějaké nealko napoje, koláčky, každá vesnice se chce ukázat. Takže spousta vesnic tady přijalo partnerství a rádi vždycky přispěli nějakou finanční částku. Při této akci se prezentovaly auta i motorky mnoha značek, stáří a úprav. Některé stroje však byly úmyslně striktně originální, beze stop modernizace. Co se týče diváků, tak je tady vždycky tradice. Považuji Píšť za motoristickou obec s hodně příznivci a vidíme to i na tom, kolik se tady lidi vždycky zběhne. Pochopitelně i díky počasí máme tady hodně velkou návštěvnost a celkem hojnou účast. Některá vozidla znají zejména mladší ročníky už jen z televizních starších filmů, nebo dokonce z filmů pro pamětníky. Rád bych tímto poděkoval chlapům ze spolku z našeho automotoklubu Kravaře, kteří pomáhají, rovněž kolegům z motoklubu Old Racing Hlučín a pochopitelně s pořadatelům tady z místního hřiště, slavistům, sportovcům, kteří samozřejmě taky museli přidat ruku k dílu, připravili tady zázemí a teď už nezbývá nic jiného, než popřát soutěžícím šťastnou cestu a hlavně, ať se v pořádku vrátí, jak oni, tak i jejich stroje zpátky do cíle. Z Píště Radana Doležilová.